proud vody, to musíme řekl. A z čeho to je? Jste na manšu. Jako musí být dobře vybroušená, aby teda byla takhle kulatá, aby tam no, a vás napadlo tam? No, jako to udělali ty no, na to? No, teda, je. Na tanku, tam, prosím. No tam, jo, v té velký, ale u